Po několika letech otvíráme budovu Orlovny. A to také díky spolupráci se SK Líšeň, které zajistilo 40 milionů korun na opravy. Máme novou střechu, máme nové podlahy, máme novou tělocvičnu, šatny a kompletní vybavení budovy. Což je dobrá zpráva nejenom pro sportovce, protože druhá část budovy je využívána spolky a mimo jiné také školkou. Myslím si, že Orlovna si tuto investici zasloužila a že bude opět klenotem Líšně.